Vinařství Gréger v Rakvicích vzniklo v roce 2005. Jejich filozofií je vyrábět kvalitní, jakostní a přívlastková vína pro široké spektrum zákazníků. Vinařství vlastní celkem 5 hektarů vinic. 1,5 hektaru vinohradu je v Přítlukách, trať u Majáku a Přítlucká hora. Plánují do budoucna zvýšit produkci až na 50 000 lahví vína. Ve vinařství Gréger vás rádi uvítají ve svém sklepě, který patří k nejstarším v Rakvicích. V jarních a letních měsících je pro vás sklep k dispozici téměř denně. Kolem sklepa vede vinařská cyklostezka a není nic lepšího, než strávit horké odpoledne s dobře vychlazeným vínem. V součásti sklepa je prostor pro pořádání degustací a různých akcí. Kapacita je maximálně 20 osob. Vinařství vám nabízí řízené degustace s občerstvením dle vašeho přání. Pro pohodlí hostů je přímo nad sklepem ubytování pro 5 osob. Zastavte se na svých výletech a ochutnejte v hezkém prostředí výtečná vína.